Pokud bychom v poklidných vodách Českého divadla hledali nějakého rebela, který nikdy nedbal na pravidla a nebál se jít tou nejméně prošlapanou cestou, tak bychom určitě narazili na Petra Lébla. Člověka, pro kterého bylo divadlo vším, rozháraného umělce, který bez zaváhání dokázal vzít klasickou divadelní hru a rozmlátit ji na atomy, respektive na nejmenší možné kousíčky a následně je potom do něčeho nového a svěžího. Petr Lébl byl opravdovým fenoménem, který své umělecké vášni obětoval doslova a dopísmene celý život. Někteří lidé ho naprosto bezmezně milovali a jiní jim pohrdali a ze srdce ho nenáviděli. Po svých hercích vždycky vyžadoval maximální poslušnost a neměl rád změny v dialozích a zbytečné herecké improvizace, protože podle něj odváděli pozornost od skutečného záměru představení, které určoval on a ne herci, kteří zrovna budou chtít improvizovat. Od prvního okamžiku přesně věděl, co a jak chce říci. A v divadelních textech dokázal najít schované myšlenky, kterých si žádný divadelní režisér před ním nevšiml a ke svým hercům dokázal být vstřícný a oni mu za to na oplátku vycházeli vstříc. Alespoň do okamžiku, než udělali kdy zanedbatelnou maličkost, která dokázala Petra Lébla rozčilit. Pak veškeré přátelství, spolupráce a vztahy skončily. Petr Lébl se narodil 16. května 1965 v Praze. A jeho otcem byl významný český muzikolog, a publicista Vladimír Lébl. Petrova maminka Eva měla vystudovanou divadelní vědu a od počátku 60. let pracovala ve výstavní síni divadla hudby. A u toho občas pracovala na pořadech Českého rozhlasu nebo České televize. A už od raného Petrova věku nefungovala Léblovic rodina zrovna jako dokonale. Tatínek Vladimír byl trochu samorost, který byl tak jako ponořen do té své práce. Nic jiného nezajímalo pokud zrovna nepracoval a trávil nějaký čas se svou rodinou, dokázal všem jako nepříjemně dát najevo, že ho jako zdržují. Zkrátka pro Petrova otce nebyl reálný svět tím ideálním místem pro život. Třeba takovým, v němž by si mohl užívat přítomnosti svého malého syna, kterému otec opravdu výrazně chyběl. Otcovo pracovní nasazení nakonec došlo tak daleko, že se od rodiny na dobro odstěhoval a navštěvoval jí maximálně jednou týdně. Většinou v neděli, kdy se uvolil, jako dojít na oběd. A malý Petr tedy vyrůstal v obležení žen. Vedle maminky s nima v bytě bydlela i Petrova babička a jeho sestra. Ta byla od Petra Lébla o 11 let starší, a možná, že při pohledu na vytíženost obou rodičů se rozhodla raději pro svoji vlastní kariéru mimo umění, mimo umělecký obor. Vystudovala medicínu a stala se uznávanou lékařskou. Hlavním generálem domácnosti byla ale babička. Petr Lébl několikrát zavzpomínal na to, jak ho držela zkrátka. Celé mládí pod jejím velením mu připomínalo spíše vojnu než dětství. A právě tady se začala prohlubovat jeho samota. Většinu času trávil tím, že čekal, až se maminka vrátí z práce. A když konečně přišla a byla unavená, začalo nové čekání. A tentokrát je na tatínka a takhle pořád dokola. Za poté, co Petr Lebl nastoupil na základní školu, všem v jeho okolí došlo, že je čeká několik dlouhých problémových let. Petr základní školu totiž téměř ignoroval. Na učení se nesoustředil, nepsal domácí úkoly, zlobil a překvapeným pedagogům odmlouval a vymlouval se a tak. A všechno vygradovalo tím, že jeho učitelky požadovaly povedení školy, aby byl Petr vyloučený a převedený na zvláštní školu. Ředitel to ale schodil ze stolu s tím, že je to problém rodiny, která si musí malého Petra lépe vychovat, anebo ho postaru prostě profackovat. Což si přiznejme, že Léblově přísné babičce celkem vyhovovalo. Když se konečně podařilo Petrovi ukončit základní školu, tak si všichni oddychli. Nastoupil na průmyslovou střední školu grafickou v Preské Helichově ulici a zaměřil se na studium grafického designu. A byl to jeden z prvních kručků v umělecké kariéře, dá se říci, která se následně znatelně projevila v jeho inscenaci nebo ten, to, to studium té školy. Právě v nich totiž kladl na vizuální stránku stejné nároky jako na kvalitu textu divadelního a během studií té střední školy se stal členem amatérského divadelního spolku Doprapo. Ten, jak název samotný napovídá, spadal pod dopravní podnik Doprapo. Zpočátku se v něm Petr věnoval převážně dětskému publiku a dětským představením. Toho ale moc nebavilo a upřímně umělecky neuspokojovalo. A zatímco jeho divadelní kolegové hráli, co jim vedení dalo, on měl prostě větší ambice. A začal pracovat na výrazně autorských představeních, které už v té době stály na velmi tenké hraně mezi nadšením publika a ignorací. A zásadním rokem pro Petra se stal rok 1985, kdy se společně s několika blízkými divadelními spolupracovníky vyčlenil pro něj až příliš kostnatělého spolku do prapo. A tak vznikl nový divadelní spolek s názvem Jak se vám jelo. Petr Lébl si v něm vzal na starost kompletně všechno, na co si jenom u divadla můžete vzpomenout. Navrhoval kostýmy, plagáty, líčení, hudební dramaturgii, scénu a tak dále. A kdyby se vám to pořád zdálo málo, tak vězte, že si v představeních i sám zahrál. A jedním z prvních představení nově vzniklého divadelního spolku byla groteska amerického spisovatele a dramatika Kurta Voneguta. A Petr si s tímhle autorem už v předchozích letech několikrát psal a grotesku samotnou jednou co by menší projekt inscenoval. A o to více byl překvapený, když zjistil, že Kurt Vonegut je v Praze a chystá se dojít na druhou reprízu představení. Nutno podotknout, že Kurt Vonegut nečekal žádné zázraky. Leblu v byl přece jen stále amatérskou záležitostí. O to více byl po představení nadšený a Leblovi za jeho inscenaci téměř se slzami v očích děkoval. A Petr se přesvědčil o tom, že jde správným směrem, že jeho inscenace vybočují ze zažitých kolej dobového divadla a dokáží přinášet neotřelý pohled na věc, který navíc určité publikum baví. A bohužel Petr si tenhle první velký úspěch vyložil i jako potvrzení své neomylnosti a definitivní umělecké pravdy O níž nehodlal s žádným kolegou nebo hercem nebo tak diskutovat. V 80. letech na území Prahy fungovalo několik desítek amatérských divadelních spolků. Jo, ne, nebylo všechno řízené státem. Většinu z nich spojovala myšlenka toho, že jsou o něco svobodnější než klasická divadla, která spadala pod různá kultu, kulturní komise a národní výbory a, a, a psali tam zneuznaní autoři a tak, tedy vlastně cenzoři. Tyhle spolky fungovaly jakoby na okraji hlavního kulturního dění, takže menší zájem diváků brali jako nutnou úlitbu částečné volnosti. A Petr Lébl si na žádné podobné věci nehrál. Od prvního okamžiku chtěl, aby jeho divadelní spolek byl slavný. Po ukončení střední školy měl Petr jasno v tom, čemu by se chtěl nadále věnovat. Jeho ohromným snem a cílem bylo filmování, filmová režie, film. Na první pohled se zdálo, že to je dobrá volba. Film byl pro Petra Lébla dokonalým médiem, na němž by mohl sladit všechny své talenty. Ten výtvarný, hudební i režijní. Ale osud nakonec rozhodl jinak. Petr se dvakrát pokoušel dostat na pražskou famu na Filmovou akademii muzických umění. Ale nikdy se mu nepodařilo složit talentové zkoušky. A tou dobou pracoval Petr Lebl jako designer obchodních vitrín pro pražské obchody a později aranžoval i reklamní prostory kin. A tím, že se ani na podruhé nedostal na famu, začala mu hrozit vojna, to se tehdy muselo. Během odvodu, kdy dostal prozatímní odklad, mu došlo, že nechce ztratit dva roky života pobíháním v uniformě někde na buzerplace nebo jezditím v tanku nebo něco podobného. Tomu přeci v jeho snu, v umění nepomůže a Petr proto podal přihlášku na DAMu, tedy divadelní akademii muzických umění, nikoli filmovou. A byl přijat. A svá studia započal v roce 1986. Ale DAMu samozřejmě nikdy nedostudoval. Na to byl příliš málo disciplinovaný. Svoji vinu na tom nesla i smrt jeho otce Vladimíra, který v roce 1987 zemřel na infarkt. Největším problémem ale byla, a léblova láska k divadlu a potřeba se mu maximálně věnovat. Každé představení, které kdy chystal, bylo významnou součástí jeho života. A proměnilo se v realitu, které byl Petr ochotný obětovat i ten nejposlednější kousek své energie. Zatímco na jedné straně si Petr udržoval stále živé kontakty se svými amatérskými umělci, na straně druhé toužil po velkých profesionálních divadlech. Po prostorech se zázemím a divadelní technikou. A naštěstí pro Petra Lébla přišla revoluce. V roce 1989 sametová revoluce. A s ní se významně rozšířily možnosti režiséřů, který nikdy nedostudovali vysokou školu. Víte, na vysvětlenou, abyste mohli ve velkém veřejném divadle dělat režiséra, na to jste museli mít vzdělání, na to byly tabulky, to nešlo přeskočit. Takže když jste neměli divadelní akademii muzických umění, vystudovanou režii, tak jste třeba ve Vinohradském divadle nebo ve velkých divadlech jako Národní divadlo a tak podobně prostě režidovat nemohli. Tohle to se po revoluci změnilo a už to bylo pouze na řediteli divadla, koho tedy pověd, nebo uměleckém řediteli divadla, koho pověří režii jednotlivého kusu. Proto prvním opravdu profesionálním představením Petra Lebla se stala divadelní hra jeho spolužáka z Damu z té Divadelní akademie muzických umění Egona Tobiáše. Jmenovala se Vojcev, a byla uvedena v tehdejším smíchovském divadle Labyrinth. To, co následovalo po její premiéře, nemělo v českém divadelnictví obdoby. Někteří kritici byli nadšeni, jiní představení odsoudili jako snužku blbostí. A stejně jako kritiky, hra rozdělila i publikum na dva protichůdní nátábory. Představení Vojce v sebou přineslo ohromný skandál díky tomu, že nikdo nebyl připravený na to vnímat divadlo jinak, než jak se dělalo prostě tradičně desítky let. A Petr Lebl byl přesvědčený o tom, že jeho představení je dokonalé. Jen těžko zvládal čtení kritických recenzí, které Vojceva doslova strhali. A trávil dlouhé hodiny psaním dopisů těm redaktorům, které jim pak posílala tak. Popřípadně je aspoň odkázal do míst, kam podle Leblova názoru jejich texty patřily. A v roce 1993 se Petr Lebl stal uměleckým šéfem divadla na Zábradlí. Čímž odstartoval svoji nejúspěšnější část své kariéry? To, co během prvního roku dokázal s divadlem udělat, nemělo obdoby. Nejenže se mu podařilo vytvořit v té době jedno z nejprestižnějších a nejnavštěvovanějších divadel v Praze, ale ještě tomu divadlu vdechl duši. Vymyslel nový design vnitřku divadla, jeho rukopis byste našli i na výtvarnu vstupenek. Právě v divadle na zábradlí vznikly léblovi nejvýznamnější inscenace. Obě byly z pera ruského dramatika a spisovatele Antona Pavloviče Čechova. Jmenovali se Racek a Ivanov. A za obě si Petr Lébl odnesl prestižní cenu Alfreda Radoka za inscenaci roku. A to i přesto, že obě ty inscenace vzbudily v divadelním světě jako trochu skandálů. Plno diváků se prostě nedokázalo smířit s neobvyklým pojetí toho textu a také tím výrazným vizuálem. Prostě bylo to něco netradičního. Ten tentokrát je připomínal americkou grotesku. A to plno kritiků a diváků prostě nemá rádo a neskouslo to. A Petr Lébel byl na jednu stranu genius, na druhou byl člověkem, se kterým se nedá úplně dobře vyjít. Znáte takový lidi. Plno jeho přátel a kamarádů se během krátké doby dostalo do škatulky bývalí kamarádi. A to jenom proto, aby nemuseli být v blízkosti člověka, který dokázal ze všech kolem sebe vysát všechnu energii a pak ji vložit do své práce. A nebo stačilo málo. Říci Petrovi svůj názor, který nebyl stejný jako ten jeho. A Petr Lebl totiž trpěl celý život maniodepresivní psychózou léčby a léky ignoroval. Odmítal si přijmout, že je nemocný a že by to měl řešit. A právě možná, že i to vedlo k jeho samotě, která ho provázela po celý jeho život. Jakoby čekání na matku a později na otce přerostlo v další čekání. Čekání na kamaráda, čekání na milenku, čekání na ženu. Čeho se ale Petr nebál, byla smrt. Dokázal o ní mluvit jako o něčem, co je nedílnou součástí jeho života. Mnohokrát ji nechal ve svých představeních se alespoň v náznaku myhnout na pódiu, ať už ve slovech, anebo tísnivých pocitech některé z posta. A ve výsledku to byla právě smrt, na kterou odmítl Petr Lébl čekat a vydal se jí naproti. Nenechal nic náhodě. Nejdříve sepsal scénář svého pohřbu. Poté k němu připojil téměř 200 dopisů na rozloučenou. Když naposledy opustil svoji pracovnu, nechal na dveřích lístek se vstručným skazem: sem na jevišti. Když toho dne probíhalo večerní představení, nikoho z herců či diváků nenapadlo, že vysoko nad podiem vysí bezvládné tělo. To tělo byl oběšenec Petr. Teprve následující den ho objevil jeden z techniků. Přestože všichni Léblovi kolegové věděli o jeho depresích a náladách, a tak byla jeho smrt pro všechny šokem, ze kterého se mnozí nedokázali vzpamatovat měsíce. Petr Lébl si vzal život 12. prosince 1999. To byl den, kdy odešel jeden z prokletých básníků Českého divadla. A zároveň den, kdy Petr Lébl vyhrál svůj boj nad nelítostnou samotou.